Telekomunikační společnost O2 Czech Republic dnes zveřejnila kvartální výsledky a výsledky za celé uplynulé pololetí, čímž trochu naředila jinak velmi stojaté vody na trzích v prázdninovém období. A podrobnosti už má makléř Patria Finance Jakub Lukáš. Je to tak, vlastně nálada na trzích, nebo ta aktivita obecně v těchto letních měsících je velmi nízká. Na pražské burze se opravdu nic moc zásadního neděje, ani nedělo. Tou výjimkou jsou právě dnes před začátkem obchodování zveřejné výsledky O2. Co se týká samotných čísel, tak ta čísla byla víceméně z odhady, s tím, co se očekávalo. Zisk a tržby byly nepatrně lepší. Když se na to podíváme, tak je patrná určitá stabilizace, ty čísla jsou poměrně stabilní, což je na jedné straně díky tomu, že jsou zde nové produkty, nebo produkty, které se společnosti O2 daří dále rozvíjet, především O2 TV, které poměrně hodně rostou uživatelé této placené služby. A ten trend je stejný vlastně i z těch minulých čtvrtletí, kdy klesá podíl vlastně těch fixních linek, nebo ty výnosy z těchto fixního segmentu na úkor, nebo co se daří kompenzovat tím mobilním segmentem a především daty. Navíc se daří Slovensku, což se taky pozitivně podepsalo nad výsledky za minulé čtvrtletí. Reakce akcí byla vsemírný pokles zhruba o procento na úroveň přibližně 262 korun. Osobně se mi akcie O2 líbí, beru to jako stabilní společnost se stabilní dividendou a při jakémkoliv výkyvu směrem k 255 korunám bych ty akcie doporučoval kupovat. Ta dividenda je poměrně zajímavá, ten výnos, pokud bychom přepočetli k aktuální ceně, je přibližně 8%. A Jakube, díky, to byla O2. V Česku se bude výsledková sezóna teprve rozjíždět, v zahraničí vrcholila tento týden, přišla záprava výsledků z evropských firm a také z firm ve Spojených státech. Jednou z nejsledovanějších událostí týdne byly možná výsledky Facebooku a následná reakce akcí této společnosti. Jaká byla? Já bych chtěl říct nejprve, že opravdu tento týden je asi nejnabitější v rámci celé výsledkové sezóny ve Spojených státech. Ta pozornost zamířila opravdu asi z velké části na Facebook, což bylo velmi velké překvapení, jaká byla reakce na ta čísla. Akcie odepsaly téměř 20%, zavíraly na $176. Vlastně tržní kapitalizace společnosti se snížila o $120 miliard, což je opravdu rekordní suma. Zatím zklamáním jsou reportované tržby za minulé čtvrtletí plus vlastně výhled na letošní rok. Ty predikce na růst společnosti byl poměrně vysoký, bylo to, že meziroční nárůst o 40%, bylo to redukováno na 30%. Navíc negativní zprávou je počet vlastně aktivních uživatelů, který klesl v Evropě. Je to v souvislosti vlastně se směrnicí evropskou GDPR, ale tyto procesy, které byly nastaveny v Evropě, by měly postupně být nastaveny i na dalších trzích. A panují zde určité obavy vlastně o to, jak bude fungovat ta reklama a to zacílení a jakou to bude mít efektivitu. Takže obavy do toho, jak vlastně ty čísla budou se generovat v rámci společnosti v dalších čtvrtletí. Osobně věřím tomu, že Facebook je schopný, ty akcie jsou schopny část těch ztrát skorigovat, které vlastně nazbírali během včerejšího obchodování, ale nebyl bych nějak přehnaně optimistický v tom, že akcie budou rychle se dostávat na ty historická maxima, kde se pohybovaly před zveřejním výsledků kolem těch $217. Tak tedy uvidíme, jestli Facebook ještě část těch ztrát rozbírá. Pozornost se tento týden, a nejenom tento týden, upíná také na automobilky. Škaredé období má za sebou Fiat Chrysler, ale ty jsi pro tento videopříspěvek vybral jinou automobilku, a to je Ford. Ford, automobilka americká. Proč zrovna Ford? Ford také reportoval své výsledky za minulé čtvrtletí. Vlastně akcie Fordu se poprvé od roku 2012 dostaly pod úroveň $10. Pohybují se zhruba na těchto úrovních, no kolem těch $10 aktuálně. Vlastně negativní vývoj akci zaznamenaly po zveřejnění výsledků ze strany General Motors. Firma oznámila, že snižuje výhled, že vlastně
se obává rostoucích nákladů plus měnové vlivy by se měly promítnout do výsledku hospodaření. Vlastně tyto zprávy identické už v rámci výsledků za první kvartál zveřejnil Ford, stejné důvody. Na základě toho právě byl snížen výhled. To samé vlastně, čili snížení výhledu nyní udělal i samotný Ford, což ještě způsobeno tím, že se určité obavy o to, že bude dál eskalovat nebo že se vyeskalují obchodní války, což by poznamenalo výsledky těchto automobilů. Mm-hmm. Samotný Ford navíc oznámil velkou restrukturalizaci, ta by měla vlastně proběhnout v řádu 3 až 5 let a ten náklad by měl činit 11 miliard dolarů. Takže to jsou zprávy, které přišly z Fordu. Osobně si myslím, že akcie už tuhle chvíli mají to nejhorší za sebou na úrovni těch 10 dolarů a věřím tomu, že mají prostor pro to, aby skorigovali část ztrát, kterou nazbírali vlastně posledních dnech. Navíc je zajímavá dividenda, dividendový výnos na akci s současným cenám činí zhruba 6% a zatím není žádný náznak toho, že by ta dividenda nějakým způsobem měla být ohrožena. Mm-hmm. Kubo, díky za komentář. Od nás je to pro dnešek vše a přejeme pěkný víkend.